Vypni celý komp a řekni něco krásného. Dejte mi odběr. Zavři ty dveře. Polej se. Strč prst skrz krk. Takže jdem strčit prst skrz krk. Takhle. Tady bude prst. A tady bude krk. Potom tu máme úkol, ukaž svůj setup. Takže tady, ty mám kam úplně nejlepší smajlík. Čekej. Tady mám nejlepší flašku. Tady mám flašku, tohle je kelímek. Tady mám PC. Tady mám toto, tady mám toto. Tady mám toto. Tady mám toto, tady hraju hry, tady mám toto, tady mám Discord, tady mám YouTube, jo. Toto může být pro některé uživatel nevhodné, no. Reality. It is touching the truth.